Tak to budete nakupovat i vy a víc se šopnete na hlídání, protože si vás zase neděl. Tak velký chlap, už na mě těším zítra. No, a zítra už ho konečně pochovám, jako. Musím minule jsem to ještě nestihla. No, hele, ale kdyby to byl zánik prsu, tak bys to poznala. A je to možný, že to může být odtad, když to vítka taky furt taháš, no nosíš. A prostě na ty záda je to taky jako záží ještě, tak je to možný, jako, že to může být z toho. A nebo ještě ji ulež na té podložce, co ti Vítě pustila, nebo ona si ji odvezla. Myslíš, tak já ti ji klidně můžu půjčit, kdyby chtěla, my máme taky. Takovou taky podložku. A nebo se válet jako po válci, prostě trošku plastivní záda, no. Jako protáhnout, třeba by to pomohlo. Ale taky jsem přesně to taky řešila, ale já jsem to měla všechny někdy, ten zánět toho prstu. A přesně jsem to řešila jako kam mám. Někde jsem se dočetla, že na dýně, ale to, když jsem to pak říkala na dýně, tak ten jako nevypadal, že jako on byl jako obvoďákový, jako jo, ale ten obvoďák, no